Kdyby si dal život vyjádřit peněžní částkou, jakou by měl ten tvůj cenu? Přesně o tom je manga 3 Days of Happiness, která mi pomohla se zamyslet nad svým životem. Jakým směrem ho žiju a jak bych ho chtěl nadále žít. A o tom, že ho chci žít. Tato manga je adaptací novely, která je velice úspěšná. Hodnocení na MyAnimalistu je 8,90, což je neskutečný. I když je adaptace novely dost často horší, tak tato manga se doopravdy povedla. Hodnocení má 8,80 a to si určitě zaslouží. Hned po té, co jsem to znovu přečetl, tak jsem musel změnit své předchozí hodnocení 9,5 z 10 na 10 z 10. Je to smutný příběh, který mi dokázal něco předat a to se moc často u jiných mang nestává. Příběh pojednává o 20-letém klukově jménem Kusunoki. Jako malý byl velmi chytrý, ctižádostivý, ale časem se to začalo měnit. Zakrněl, vzdal se všech svých snů, koníčků, přestal se bavit se svou jedinou kamarádkou, přestal studovat a už se věnuje jen pracím a přežívá ze dne na den. Je chudý, znuděný a bez jakékoliv naděje na lepší život. Když nemá ani na jídlo, tak se rozhodne prodat knihy a hudební CDčka. Prodavač se ho zeptá, jestli by nechtěl prodat část svého života a navede ho na místo, kde ho odkupují. I když si myslí, že je to blbost, tak se tam ze zvědavosti vydá. Dovídá se, že je to pravda a rozhodne se prodat 30 let svého života za 300 000 jenů, což je přibližně 52 000. Korun a zbývají mu už jen 3 měsíce života. Z tohoto důvodu dostane přiděleného pozorovatele, protože lidé, kterým se blíží jejich soudný den, dělají problémy. Tímto pozorovatelem se stává milá a tichá slečna Miyagi, kterou může vidět jen on. Příběh dále pojednává o jeho posledních 3 měsících života. Už jen z krátkého popsání příběhu můžete poznat, že toto bude smutný příběh, který v sobě obsahuje mnoho filozofických záležitostí, jako je smysl života, samota, beznaděj, sebevražda a mnoho dalších. V tomto videu bych chtěl vypíchnout několik mých zajímavých myšlenek. Tento příběh mi ovlivnil život, protože mě donutil zamyslet se nad bytím samotným, nad mým trapným a zbytečným životem, který jsem jeden čas žil. Tuto mangu jsem poprvé četl v době covidové, v čase, kdy jsem nebyl sám sebou, prokrastinoval jsem, neučil se na maturitu, nevěděl, co se životem a bylo to ještě víc. Byl jsem prostě na dně, ale po přečtení této mangy jsem chtěl změnu. Poté, co Kusunoki prodal většinu svého života, tak pokračuje v tom, co dělal doposud. Nic nedělání, prokrastinování. Po nějaké době ho to začíná nudit a chce něco podniknout. Proto ho napadne napsat jedné své známé ze školy, se kterou dřív trávil čas a bral jako poslední naději. Poslední osobu, která by o něj mohla mít v jeho konečných chvílích zájem. Nemá se s ní jak spojit a uvědomí si, že je úplně sám. Celou dobu osleduje Miyagi a tráví s ním čas a občas s ním prohodí pár slov. První zajímavé téma se nachází hned ve 3. chapteru. Je tam taková hezká věta. An empty happiness. Když Kusunoki tráví čas Miyagi, tak si uvědomuje, že je to příjemné, i když s ním ten čas trávit musí. Většinu času trávil sám a bral to jako normální věc. Samota je něco, co by neměl nikdo zažít. Člověk je společenský tvor, který se potřebuje socializovat. Sociální kontakt nám dává štěstí. Osobně jsem introvertní člověk, ale když mám rád samotu, tak po nějaké době musím vyrazit mezi lidi. Dříve jsem jí měl rád natolik, že jsem se odcizoval od svých nejbližších přátel a později se s nimi přestal úplně vídat. Neměl jsem s kým trávit čas a po nějaké době jsem tu samotu začal pociťovat. Prosím, udržujte si aspoň nějaký okruh přátel, který vám poradí, pomůže a bude tu pro vás. Je to to nejcennější, co můžete mít. Příběh pokračuje dál a Kusunoki se kvůli jedné události velmi naštve a v duchu pronese další větu, na kterou jsem se musel zamyslet. As close as I was to death, the world wouldn't suddenly get nicer. Život se nepřizpůsobí vám, vy se musíte přizpůsobit jemu. Tuto věc si musím často připomínat, protože s tím má velký problém. Dost často se přistínu s myšlenkou, že mi vše spadne pod nohy. Život se nestane lepším, jen pokud to budeme chtít, ale jen pokud pro to něco uděláme. Ano, sice nás život navede do nějakých situací, ale jak si s nimi poradíme a jak naše činy ovlivní náš zbytek života, je jen na nás. Každý krok, který v životě uděláme, ho může změnit o 360 stupňů. Osoba, se kterou skončíme, kamarádství s nějakou osobou a mnoho dalších. Co si myslíte, že by se stalo, kdyby se hlavní hrdina na místě zamyslel, dal si pár facek a rozhodl se svým životem něco dělat? Mohl svůj osud změnit, žít déle, užívat si život, navazovat vztahy, ale on to vzdal a vybral si cestu, která vede akorát do hrobu. Doslova se rozhodl vše vzdát a zemřít. K tomu hned navazuje další věta, kterou mu napsalo jeho 10leté já. You are the only one I can count on to do this. Věci nikdo neudělá za nás. Štěstí v našem životě si musíme vydobít sami. Jak už jsem říkal, tuto mangu jsem četl podruhé a díky tomu jsem si všiml mnoha maličkostí, které hned v polovině příběhu ukazují, jak Miyagi přemýšlí a jak příběh skončí. Stačila k tomu jedna jediná věta, kterou pochopíte, pokud to přečtete znovu. A pokud to uděláte, tak tam najdete mnoho zajímavých věcí. Také mě zaujalo, že je příběh vypraven z pohledu obou hlavních postav, co se vidí málo kdy. Díky tomu můžete vidět oba pohledy a jak si každý po nějakou větu vybaví něco jiného. V průběhu každého chapteru se vztah mezi Kusunokim a Miyagi vyvíjí, obě postavy mají k sobě blíž a blíž. Chemie mezi nimi je úžasná. Jen malé vyjádření pocitu může mnoho ukázat. Postavy si rozumí a debaty jsou zajímavé. Jak spolu tráví čas, tak je hlavní hrdina veselější, otevřenější a stává se z ní lepší osoba. Prochází osobnostní změnu k lepšímu. Začínají si spolu povídat i otevřeně na veřejnosti. Před draky obyvatel vypadá Kusunoki jako blázen. Když si toho začne Miyagi všímat, tak položí Kusunoki mu otázku. Do you know how you look to others right now? A on odpověděl větou, která mi vykouzla úsměv na tváři. Do I look happy? Maybe.
Když jsem se zamyslel na touto odpovědí, tak jsem to porovnal sám se sebou, se svým milovaným koníčkem a svým okolím. Sledování anime a čtení mangy miluji už velmi dlouho. Pro okolí to byl vždycky divný koníček, když jsem měl a mám samozřejmě pár lidí, kteří to se mnou sdíleli. Ale když jsem tuto zálibu vytáhl na povrch, tak jsem od ostatní dostal jen posměšky a urážky. Bohužel jsem nevěděl, jak se bránit a sám jsem se za to občas i trochu styděl. Proto jsem to už tak často nezmiňoval. Teď jsem na vysoké a zamiloval jsem se do sbírání mang, dělání videí a podobných věcí. Přestal jsem se za to stydět a skrývat to. Nedělá mi problém říct, že tento koníček miluji a dělá mi to radost. Když jsem na začátku dostával posměšky za to, že kupuju trapné komiksy, koukám na hentai a natáčím videa na YouTube, tak jsem tomu nevěnoval pozornost a často jsem odvětil. Baví mě to a dělá mi to radost, tak v čem je problém? Přestal jsem se za to stydět a po chvíli jsem si všiml, že se mi už nikdo nesměje. Dokonce se o tom se mnou lidi začali bavit, sledovat má videa. Dokonce někteří zkusili nějaké mangy a začali koukat na anime. Pokud si za svoji zálibu budete stydět, tak to okolí využije proti vám, ale když ukážete, že vám to dělá opravdovou radost, tak si do vás přestanou lidi tolik navážet. Samozřejmě, pokud se budete chovat jako divný výrdost, tak vám to i tak nepomůže, ale mi to velmi pomohlo. Můžu na veřejnosti říct, co mám rád, a místo toho, abych od ostatních dostal posměšky, tak mám v okolí lidi, kteří mě v tom i podporují, i když o tom nemají velký zájem, protože vidí, že dělám něco, co mě baví. Úplně to samé, co se stalo mně, tak se stalo i Kusunokimu. I když pro ostatní lidi z začátku vypadal jako blázen, který mluví na imaginární osobu, tak poté začali měnit svůj postoj a začali to brát jako normální věc. Ostatní viděli to, jak má radost a přestali si z něj dělat srandu, urážet ho. Dokonce ho začali v jeho imaginárním stavu podporovat, brali ho takový, jaký je. Když se otevřete a ukážete, co vás baví, co máte rádi, tak vás lidi nebudou tolik odsuzovat. Nesmíte se stydět za to, co máte rádi. A samozřejmě, pokud budete všude nosit kočičí ouška a vyřvávat ve škole a na ulicích trapné hlášky z anime, tak vás lidi moc nepřijmou. Je to kratička manga, která má 16 chapterů a moc nechci zabývat do spoilerů. Tato manga má sice smutný, ale zároveň úžasný konec. Pojmenoval bych to krásná tragédie. Nejvíce mi možná líbil poslední chapter. Tam je ta nejdůležitější věc k zamyšlení, ale tu najdete sami, když si toto úžasné dílo přečtete. Určitě jsem v tomto videu neřekl všechno, ale to jsem ani neměl v plánu. Tato manga toho nabízí mnoho. Ještě bych chtěl zmínit artwork v tomto díle. Velice se mi líbil, je takový minimalistický. Většinu času jsou tam vidět jen samotné postavy, musím uznat, že se mi to líbilo. Samotný design charakteru je moc pěkný. Hodně mě nadchlo, když autor ukázal doopravdy krásný artwork. Například když se spolu hlavní postavy koukali na nebe. Ale ke konci bych chtěl zmínit ještě pár věcí. I když podle okolí vypadáte na to, že nemáte žádnou hodnotu, tak je to jedno. Hlavní je, že máte aspoň jednu osobu, pro kterou jste nedocenitelný. V této manze je to vidět. Hlavní je, že je to jedna osoba, která vás má opravdu ráda. Tímto bych chtěl pozdravit svého nejlepšího kamaráda Máru. Díky, že tu pro mě jsi opravdu věrný a dobrý přítel. Dále čas. Čas je to nejdůležitější, co máme a měli bychom si ho vážit. Čas je to, co nás všechny spojuje. Je nemilosrdný jak pro bohaté, tak i pro chudé. Je neférový, ale s tím se musíme smířit. Naším cílem je ten čas, který máme využít naplno. A když se dostáváme ke konci, tak položím takovou řečnickou otázku. Jaký je smysl života? Každý ho máme jiný, podle toho, co jsme prožili, jaký vliv na nás mělo okolí, v jakém okruhu přátel se pohybujeme. Je tu mnoho faktorů, i když pro mě jeden čas byl jen jeden smysl života, který tu nechci zmiňovat, tak jsem to i díky této manze přehodnotil. Například smrt je zbytečná, nikomu nepomůže, ba spíše mnoha lidem ublíží. Stanovil jsem si jiné cíle, pomáhat ostatním, být milý, veselější, otevřenější, i když s tím mám někdy občas problémy. Najít si nějakou vášeň, koníček, věnovat se sportu, trávit čas s přáteli, rodinou. Najít si práci, která mě bude naplňovat a bude pomáhat i ostatním. Dělat radost jiným lidem a to i vám, fanouškům. Strašně moc vám děkuji, že tu pro mě jste a sledujete moje videa. Vy jste jeden z důvodů, proč má cenu žít a proč mě život nepřestává bavit. Díky vám se hodnota mého života neustále zvyšuje. Doufám, že jsem vám tímto videem něco předal, snad si tuto kratičku mangu přečtete a alespoň trochu se nad ní zamyslíte. Buď budete chtít změnu, nebo si uvědomíte, jak krásný život máte a chcete se ho takový udržet za každou cenu. Pokud neradi hlouběji přemýšlíte, když čtete nějakou mangu, tak to vůbec nevadí. I tak to na 100% stojí za přečtení. Snad se vám video líbilo, pokud budete chtít podobná videa, tak mi to nezapomeňte napsat do komentářů, budu moc rád za jakékoliv ohlasy. Mějte se krásně a budu se na vás těšit u dalšího videa. Ahoj.